Tak pojďme na tu typologii. Chybí nám sangvinik a melancholik. Minule jsme si probrali cholerika a flegmatika. Tak a co myslíte? Co jste vy? Už to víte? Už to víte? To rozdělení takové to? No jestli jste neviděli minulé video, tak na začátku jsem říkala lidem, ať si to zkusí. A samozřejmě, když si člověk řekne cholerik, to je ten rudej v ksichtě jako prasátko a věčně řve. Flegmatik, to je ten muchy, sežerte si mě a je mě všecko ukradený. Melancholik, věčně v depresi, naprosto nudnej týpeček. Takže zhodnotíme, že jsme všichni sangvinici, protože o něm nic moc nevíme, neříká se o nich nic moc špatného, takže to jsme určitě my všichni. Ale každýho toho typečka potřebujeme. A dneska se budeme bavit třeba o těch sangvinicích, což si většina lidí myslí, že jsme sangvinici, ale tady v České republice jsme všichni smrclí melancholí. Takže tady těch čistokrevných sangviniků moc není. A abyste si mohli představit takového čistokrevného sangvinika, tak si vzpomeňte na Dana Nekonečného. Ano, to byl asi za mě nejvíc sangvinik, jakýho jsem kdy potkala. Jo? To jsou naprosto nekonvenční lidé, který nevnímají svět podle časových pásem a nějakého řádu. Prostě tam je bezbřehost, tam je radost ze života, ta energie nejde zastavit. Sangvinik má takovou energii, to je jako vlna, je to čistá zábava a okolí si často říká, jako ten člověk není normální, jako na čem jede, jako jaký drogy, jaký matroš má, jako to není normální. A nebo si řekne, že ten je přeafektovaný, to je hrozný, jak na sebe za každou cenu upoutává pozornost, tak to je sangvinik. Sangvinik neustále mluví. Dává o sobě vědět, nestydí se, je naprosto autentický, komunikuje všema způsoby. On v podstatě nemá neznámé lidi, to jsou pouze kamarádi, s kterými se nestihl seznámit. Jo? On prostě je s každým kamarád, on nemá pocit, že by někoho jako obtěžoval tím, jak moc mluví. Naopak, on má pocit, že každý musí být šťastný, že si s ním může vykládat. Jo? Takže on opravdu kecá, a prostě projevuje se neustále, prosazuje se vlastně tady tím způsobem jakoby hravým, dalo by se říct. Pro něho žádná pravidla nejsou dost pevná. Žádné dveře nejsou dost zavřené. První dojem je většinou, že to je úžasná bytost, že je úžasný. Jo? Já nevím, dneska se budeme bavit o melancholikovi a sangvinikovi. Tady si třeba představte, jak já nevím, jdete na nějakou zkoušku, tak melancholik ten je připravený, prostě zápisky, všecko podtrhaný, nalepený štítky, učil se, drtil se to 14 dní, přijde půl hodiny před zkouškou, sangvinik tam doběhne z nějakého mejdanu prostě, podívá se na ty jakési zápisky toho melancholika, přečte si tam nějakou jednu podtrženou větu, jde na tu zkoušku, udělají za A většinou, ale dobře někdy za B a odchází pařit na další akci. Melancholik jde po něm, 14. se učil a má Dčko. Jo, a teď se z toho bude hroutit, protože svět je samozřejmě nespravedlivý, ale sangvinik to umí okecat, umí to prodat, umí skvěle improvizovat, takže oni jsou fakt skvělí improvizátoři. To i třeba v televizi, stand-up komikové, nebo tam, kde je fakt potřeba ta improvizace, tak tam se sangvinici skvěle uchytí, zatímco melancholik neimprovizuje vůbec. Jo? Melancholika obtěžují cizí lidi. On chce mít svůj řád, kdežto sangviny každého cizího člověka vnímá jako potenciálního kamaráda. Jo? Je to jakoby náročné pochopení toho melancholika a vlastně tu energii, kterou má ten sangvinik. Když se třeba, a zase, tyhle dvě energie se zase přitahují, jo? Protože jeden lidi milují, druhý je nesnáší. Jo? Jeden je plánováč, druhý absolutně neplánuje. Jo? Jsou to fakt jakoby protiklady. Když si tyhle dva domluví schůzku, tak vlastně melancholik tam je čtvrt hodiny před a sangvinik, když se podaří, tak je tam
čtvrt hodiny po, ale leckdy je to půl hodiny a leckdy třeba nedorazí vůbec, jo, protože nějaký tady takový, to mají jako docela problém. A teďka si to představte, jo, tak ten melancholik tam už 30 minut čeká úplně zbytečně. To je zbytečný čas, který mohl věnovat přípravě na něco. On tam sedí a čeká. Teď tam dovlaje ten sangvinik, šťastný, že toho melancholika vidí. A teď ten melancholik, ten protažený ksicht. A teď tomu sangvinikovi to veme úplně prostě vítr z plachet a v duchu si říká, jako o co mu jde? Jako chtěli jsme se vidět, chtěli jsme být spolu, chtěli jsme si to užít. A teď tady čumím na jeho nasrané rypák. No co mu jde? A sedí proti sobě dva naštvaný lidi, akorát to je totální nepochopení se, jo, protože ten melancholik má protáhlej ksicht, sangvinikovi to veme vítr z plachet, což ho taky naštve, on prostě nevnímá čas, prostě 30 minut, co to je 30 minut, však si zdal dobré kafe, však si mohl pokecat se servírkou, však stají si plno věcí, jo, s kterýma zmohl, jako nikdo po tobě nechtěl, abys tady seděl a díval se na ty hodiny, jak ty minuty prostě jdou. Jo, a takže tady je opravdu totální nepochopení se těhle dvou vlastně, těhle dvou realit. A přitom čas je vlastně relativní. Jo. Když my tady jsme hrozně tím časem osekaní. Ale už když bychom bydleli třeba v těch arabských zemích, tam to mají jinak. Jo. Tam se domluví, tam jste rád, když se domluvíte na odpoledne. A už víte, že se potkáte aspoň odpoledne, jako na přesnou hodinu. A vy někam přijdete, sednete si, dáte si ten jejich čajíček, popijete, jste spokojený a čekáte a potkáte se. Toto by plynule vyhovovalo sangvinikům, no. Když to my tady tím, že je tu většina těch melancholiků, tak jsme prostě jasně daný, nechodí se pozdě, všude musíme být čas, soucty k tomu času těch druhých lidí, prostě jasně daný striktní pravidla, tohle svědčí melancholikům, jo. Takže vidíte sami, kolik lidí je tady v tom programu melancholiku. Jo, že prostě opravdu jasně je to daný, jo, nechodí v pozdě, prostě chcou být všude čas, jsou být připravení. Jo? Takže je vidět, že tady těch čistokrevních sangviniků opravdu moc není. To jsou fakt lidi, kteří jsou nepřehlédnutelní, barevní, volní, nespoutaní, avantgardní, ukecaní, všude je jich plno prostě. Jo? Vtipní jsou velice, jo? To jsou fakt takový neotřelí lidé. Už to poznáte prostě na tom oblečení, že jsou fakt jako výrazní. Stejně tak cholerici bývají jakoby výrazní. Jo? Melancholik, ten je prakticky oblečený. Prostě takový, prostě uniformy rád má třeba melancholik. Jo? Když si vezmeme melancholika, to je nejlíp připravený člověk ze všech. Je věcný, je praktický, nepotřebuje novinky, nepotřebuje změny. Má rád jasně daný věci, jo, já nevím, jsem voják, mám uniformu, super, pracuji v kanceláři, budu chodit v kostýmkách, protože prostě je nějaký dress code nebo tak něco, jo. Takže tady opravdu jsou to lidi velmi, velmi praktičtí. Nemají rádi změny, mají rádi postupy, mají rádi systémy, jsou brilantní v tom, co si zvolí, většinou jsou v tom nejlepší, ale stejně si myslí, že jako to znají jenom trošku. Že by to šlo jako ještě líp, jako, no, což by nešlo, fakt by to nešlo. Melancholik vždycky myslí několik kroků dopředu, vždycky má alternativy zvolený, aby ho nic nemohlo zaskočit a úplně nechápe, jak to, že to tak jiní lidi nemají, jo? Protože on opravdu to takhle přesně má. Zatímco cholerík vystřelí na všechny strany milion šípů a třeba jeden trefí, tak melancholik vystřelí jeden a trefí přesně střed. Protože trajektorie, vítr, ze vším počítá, rychlost, toto, jak má stát, všechno ví. Jeden číp, přesný zásah. Jo? Takže to je prostě to zacílení, nebo to, jak on sbírá, on je sbíratel opravdu informací, všecko opravdu promýšlí strašně dopředu. U nich hrozí problém s perfekcionismem, a puntičkáři to jsou strašní prostě. A vlastně oni se můžou zaciklit v tom, že prostě nic nedělají dost dobře. Že všechno jde dělat líp a ten by to udělal líp a ten to udělá tak a já to nedělám dost dobře. A melancholik má problém v tom, že není nikdy dost připravený. Má problém se rychle rozhodovat, protože on není nikdy dost připravený.
on se celý život na něco připravuje, ale stejně není dost připravený, jo. Takže tam on opravdu s tímhle může mít velký problém potom v rozhodování. Jo, tam on fakt potřebuje furt být lepší a lepší a učit se víc a víc a nic není dost a neumí se dost pochválit, neumí se těšit z toho úspěchu, protože to šlo určitě udělat ještě lépe. Jo, je to takový, ten melancholík opravdu v tomhle sám sebe bičuje a to si musí taky hlídat. Jo. A třeba si vemte, když stojí takový melancholík ve frontě lidí, tak vám spočítá, že tam bylo 35 lidí, že čekal 35 minut, prostě spočítá pomalé regály, rychlost toho, jak vlastně prodavačka obsluhovala a prostě tohle on ví. Když v té frontě bude sangvinik, tak tu historku začne. No tak to neuvěříš, co se mi dneska stalo. Čekal jsem ve frontě nejmíň hodinu, bylo tam prostě aspoň 50 lidí, a teď začne vykládat, co se teda v té frontě stalo. A když to bude vykládat po druhé, tak ve frontě stál 2 hodiny a bylo tam 100 lidí a s každým to a bude to narůstat a narůstat. A ten flegmatik, který stál v té frontě před ním, se bude na něho dívat a bude si říkat, tyhle, proč tak lže? Proč tak fabuluje? A bude úplně zhnusen z toho, že vlastně to neříká popravdě, protože on jasně věcně to spočítal, kolik těch lidí tam bylo a kolik těch minut tam strávili. Ale to pro sangvinika nic není. To je pro něho relativní. Počet je pro něj relativní. A hodiny jsou pro něj relativní. Prostě on nemá pocit, že lže. On prostě tomu tak věří. Jo, takže to je takový... Když se spojí tyhle dva, tak sangvinik flegmatika odlehčí. Dá mu rychlost rozhodování, dá mu takový to, že nemusíme se z ničeho podělat, že to není tak důležitý. Dá mu i určitý obdiv k tomu, co on dokáže, umí. No a zase flegmatik dá sangvinikovi trošičku řád, protože přece jenom nemůžeme furt chodit do práce pozdě, protože prostě by nás vyhodili, že? Takže prostě mu dá určitý řád, určitý pravidla, strukturu, schopnost třeba věci dotahovat do konce. Sangvinik se natchne pro strašně moc věcí, ale nic vlastně se nenaučí pořádně. Flegmatik dělá jednu věc a umí brilantně. Takže vlastně se tak jakoby hezky spojuje. Ale zase to, že se zamiluju prostě do ženy sangviničky a budu k ní vzlížet, že ona je tak společenská, tak úžasná. Ježišmar, ona s každým má řeč, my třeba přijedeme na hotel, tam je nějaký problém, ona to tak vykomunikuje bravurně s tím recepčním, to je tak úžasný. Já už bych se z toho hroutil prostě, jako jo, já už bych to nedával, já bych byl zahlcen informacemi, jak mu to mám říct, přes překladáč, aby to byla dobrá angličtina. Ona ani pořádně anglicky neumíla, ona to prostě vykomunikuje, to je neuvěřitelný. Na začátku je šťastný z toho, tak pak mu to začne vadit, že? Samozřejmě, ta má ženská, to je strašný, ta to pusu nezavře, s každým je kamarádka, to je hrozný, chlapi se na ní furt lepí, protože prostě ona si s každým hned vykládá, je nejlepší kamoška, ovšem všechno ví, ale nic neumí pořádně a začne nám to vadit. Jo? Takže a stejně tak naopak, ze začátku ta holka sangvinická je z toho melancholika nadšená, protože jako ten melancholik všecko má promyšlený, na všechno má 10 variant, když se něco nedaří, ví hned jako druhou, je praktický, prostě na všechno je připravený, prostě auto má všecko, že, technickou, všechny ty, co má mít, ví, jaký jsou pneumatiky nafoukaný, jak mají být, nemají být, to prostě ženská sangvinička vůbec neví. Sedne a jede, buď to jede, nebo to nejede a možná to uprostřed zdechne, protože to nemá benzín. Takže prostě všechno je tak jako v pořádku, uklízení, to je jak výborný, prostě je s tím spokojená, ale pak časem mi to začne iritovat. Prostě to je hrozný, ten hrníček musí být furt na tom stejném místě, já ho postavím, on mě ho posune, bys nevěřila, i ruličku toaletního papíru, nedí o 2 cm vedle a on mě ho posune. Mě to irituje, já už ho schválně dávám vedle, ať ho naseru. Protože prostě, co to je tady toto? Jo, a nebo prostě on neuhne, jo, my někam jdeme a já bych se ještě podívala tam a on neuhne, on prostě tady je jasný plán a tady to máme a on prostě nechce přijmout tu mou změnu, že to je úplně k ničemu, že prostě to nemá opodstatnění. Prostě začne jí to samozřejmě vadit, jo, že je tady takový a nemá rád lidi. To je hrozný, do té společnosti se mnou nejde, všude musím chodit sama. Prostě a pak se vsteká, že se na mě lepí chlapi, ale když mu řeknu pojď se mnou, no tak to ne, to se mu nechce do společnosti samozřejmě. Takže
pak to jakoby začne v tom partnerství skřípat, ale zase oni se mají od sebe vzájemně ledas co naučit, proto se jakoby přitahují. Ono se nenadarmo říká, že protiklady se přitahují. A musíme spolu komunikovat a musíme spolu samozřejmě mluvit o tom, co nás trápí, co bychom chtěli jinak, a zkoušet si vzájemně víc stříc. Takže je dobrý i v těch vztazích, aby jsme věděli vlastně, jakou tu typologii vlastně máme. Co my vlastně jakoby jsme. Jo? A třeba já bych řekla, že jsou hodně velká směska. A možná prostě bych sebe viděla jakoby kombinací cholerika s melancholikem. Jo? Ale někdy zase jako sangvinik, který má strašnou chuť jako lidi poznávat, ale z toho potřebuju fakt klid, stahnu se a nechci jít do té společnosti a mám z toho nervy naopak, že tam musím jít. Ale tím, že já mám hodně energie, tak bych se fakt spíš viděla v tom cholerikovi v kombinaci s tím melancholikem, kdy prostě je tam ta akčnost, rychleji kolikrát jednám, než myslím, když mě zachvátí emoce. A na druhou stranu, když jsou v pohodě, jsou v klidu, tak spíš padám do toho melancholika, ráda mám věci třeba připravený a hodně jsem se musela učit. Řekla bych, že toho melancholika jsem měla hodně získanýho, naučenýho. Řekla bych, že máme skoro všichni získanýho, naučenýho melancholika, protože tady je to založený na téhle energii. Takže vlastně já jsem se pak učila opouštět vlastně toho melancholika, nemít nachystaných těch 10 variant, nebýt třeba připravená, jet to na freestyle, prostě je to jedno, naskočím na vlnu a jedu. Vlastně se musela jít k té své podstatě víc, protože toho melancholika podle mě máme naučení ho všichni. Takže toho melancholika v sobě objevíme určitě všichni. Takový to, že chci přijít včas, aby na mě nikdo nečekal, plánování, dodržování termínu a tady tyhle věci, že ho fakt máme jakoby naučenýho ze školy, jakože hodně všichni. Takže každý se tam trošku nacítíme. Stejně jako já se v něm trošku vidím. Jo? A pak bych řekla teda, že víc směřuju právě k tomu, jakože nechci říct cholerikový, jo? Ale jakože možná je to, že já mám měsíc v Beranu, že prostě ty emoce jsou u mě, jakoby když mě zavalí ty emoce, tak jako vědu. A hodně potom můžu být i šmrnclá tím sangvinikem, protože jsou ukecaná, ráda mluvím a prostě taky je mě všude hodně. Neřekla bych, že třeba já osobně jsou jeden typ. Řekla bych, že jsou fakt směsice všech a hodně se u mě prosazoval dlouho ten melancholik, který je naučený a máme ho opravdu všichni. Tak by mě zajímalo, v čem se vidíte vy, co si myslíte, že víc jste vy. A opravdu jsme spíš jakoby kombinací těch čtyř, než že jenom jedno. Ale je fajn to vidět, ty rysy, sami v sobě. Budu ráda, když mě napíšete do komentáře.